Problémové křižovatky v Mostě by se mohly vyřešit přestavbou na kruhové objezdy, kterých je ale už tak podle některých řidičů ve městě až. Jak taková studie vypadá a jaké jsou výhody okružních křižovatek, na to nám odpověděl mostecký zastupitel Jiří Nedvěd. Ono jich za stolik není. Kdyby ty ostatní města okolo nás měly tu možnost mít tolik okružních křižovatek, tak by je měli taky. Okružní křižovatka má vlastně největší výhodu v tom, že má minimálně o jeden kolizní bod míň, upravuje rychlost v tom dopravním proudu a má taky samozřejmě vysokou propustnost. Největší propustnost mají podle studie křižovatky se semafory. Hned po nich jsou právě kruhové křižovatky. U návrhu je důležité zjistit, zdali jsou na všech ramenech podobné intenzity dopravy, aby nebyl některý proud přetěžovaný, jako je tomu například v Bílině. Používáme takzvanou mikrosimulaci, kde si naprogramujeme, aby auta jezdily pomalejš na okružním pásu, aby si dávali přednost, zakomponujeme do toho chodce, aby dávali přednost a hlavně si tam dáme intenzity. Potom můžeme vědět, jakou kapacitu ta okružní křižovatka má a případně ji upravit. Potom vlastně jdeme do fáze kreslení, kdy vlastně si nejdřív vytvoříme situaci a pak vytvoříme 3D model. Společnost Nedvěd Projekt je primárně dopravní kanceláří. Za dobu jejich působnosti, která je kolem 6 let, už udělali přes 300 projektů. Ale nezabýváme se jenom dopravou. Ještě spíš takový koníček se já osobně zabývám vizualizací. Děláme vizualizaci rodinných domů a občas i dopravních staveb anebo staveb jiných, například kluziště, který se objevilo nedávno i v novinách. To si ty lidi nedokázali tak dobře představit a stala se z toho strašná kauza. To kluziště byl dobrý projekt, strašně se povedl, přes 1400 návštěvníků si myslím, že je fakt dobrá. Dobrá návštěvnost. Do zastupitelstva však Jiří Nedvěd nešel kvůli získání více veřejných zakázek. Má jich naopak méně. Jeho vidinou je zkvalitňovat veřejné prostranství. 10% zakázek všech, co děláme, je pro naše město. Jinak všechny ostatní zakázky jsou vlastně mimo těma největšíma, kde děláme vlastně Chomutov, Děčín, Doxy. V Doxech tam jsme už v podstatě takovýma generálníma projektantama skoro.